Čau lidi, já vás vítám další videa a dneska je to speciál Mátoru. Vidíte, já už to tady otvírám. Celkově už jsem měl přes 800 milionů. Včera jsem otevřel 400, našetřil jsem dalších 300, tak otvírám teď. Zatím na ně nic nepadlo, ale... Rudolfy a mytický. Udělal jsem si z nich goldy, udělal jsem si z nich raybony, dal jsem se do Dark Metru, ať máme na objevení další 3 pety. V Dark Metru samozřejmě všechny ty 3 Rudolfy, Nord Poly a Elfy. Čekáme tady na jednu mýtickou. Santa. Pokud jsou 2. Jo, stejný, máme 4 stejný asi. Tak, čekáme ještě na jednu a tím můžeme spojit do goldu aspoň. Já mám 2 biliony těch perníků, nebo co to je? No, Kuba už taky otvíral, utratil kolik miliardů? 500, 600, no. Ani to neubil. Vezde to zpátky. A my teda teď přestaneme tady otvírat. Ale ukážu vám tady jednu speciální věc. Jsme tady v tom Christmas světě. A tady objevila tabule, protože včera byl update v 6 večer. A jsou tu questy, jejich do 5 myslím. A já už jsem splnil 4. První byl nazbírat 100 takovýchhle candy candles, což jsou sladký svíčky, jestli to chápu správně. Druhý byl... Baráky. Jo, 2 baráky, jak se spavnou ty gingerbread baráky. A potom byly ty... Třetí byly sebrat nějakých 20 milionů z hurbagů, mám pocit. A čtvrtý je 1250. Tady těch... tyčinek. Já to farmím tady ve Stampurg, jak je tam Stampurg čest, tak tady to farmím já. Je to jedno, spavne se to v každém světě, ale já to farmím tady, je to tady to, kdyby vás to zajímalo. Na začátku musíte zbořit to, což vás už nebude bavit, řeknete si, že to strašně, a ve čtvrtém úkolu dostanete 1200. Já jsem tady intenzivně asi 10 minut klikal takhle, hledal jsem ty... Různý tyhle ty blbosti, ty někam ty vole, týpku. Hledal jsem tuhle ty blbosti a nazbíral jsem jich 300. Plus minus 10-15 minut, no. Jakoby není to málo, není to moc, mohlo by to být lepší, asi jako jo, no. Ale jako dá se to. Když tady si k tomu hodinku sednu, tak to dodělám. Ale... To až v příštím videu si asi ukážeme. A já můžu ukázat pety? Jo. Ukážeme pety. Zmenšíme to. Mám tady tle ten equip. Tuhle toho jsem se spojil z těch mýtických... Už? 45, no, byly. Tak jsem se to dal do Rainbownu, ale... Aspoň takhle pěkně to vypadá. Pak to dám do Dark Metru, což to můžu dát v podstatě hned, jo, ale... Až tady pofarmíme trochu. Tak teoreticky, ne, vlastně ne, blbost, teď. Se chtěl dát farmit pety, no, že to je blbost, ne, abych otvíral tady to. A normálně otvírám i tady ty, nevím, jestli to k tomu pomáhá, že tu bude víc místa pro ty candles, ale... Kamo, jděte někam, jděte si farmit někam jinam. Já říkám, spavne se to úplně všude, ale... Zase v základním světě to nebudu brát těm týpkům, který prostě mají tak slabý pety, že nemůžu být tady v tom teach světě. Tak jen to tam nebudu brát hned na spavnu. Jo. A zase nemůžu farmit úplně tam vzadu, protože, jako můžu, ale tam tu rozbím docela dlouho, tam má prostě jedna ta svíčka 600 miliardů životů. Já to tam má, teda, no, 600 miliardů, tu tam má 35. Je to jedno, budu tam o chvilku díl, ale prostě říkám. Dostane z toho víc třeba perníku, ale... Jasný, no, ale stejně už tak dostáváš dost. Jinak tady Kuba otvíral, jak jsem říkal už, dostal docela dost těch petů a mě už se pak nebavilo spojovat, tak jsem to normálně rozdali týpkům, protože nějaký týpek tady 60 milionů skore v tabulce, najednou má prostě 100. No. Rozdali jsme mu ty pety, Nord Poly, tuhle ty blbosti, jenže on pak už měl plný inventář, tak jsem to musel dávat někomu jinému. No. Tu krása, teď se to tu spavnuje docela dost. A já pošlu tebe, tady pošlu tebe. Tady pošlu tebe. Ty krás, kde jste to tu rozpavnoval. Dokonce jsem tu splnil i nějaký achievementy tady tím,
že rozbíjíme tady ty trezory. Docela dost achievementů jsem si tady splnil. A tak nevadí. Našetřil jsem docela i pár gemů, ono i tuhletím a i na té velké čestě. Když prostě mi to nebaví a jdu si chvilku odpočnout, tak to tam hodím. A prostě já nevím, za 8 hodin, když to nechávám přes noc, tak i když ono mi to prostě jako neběží celou noc, protože třeba v půlce mi to zlívne, nevím proč. Budu to muset vyřešit a... A to klikrně. No, nějak to blbne. Ale prostě vyděláš 2-3 miliony gemů, což je v pohodě, si myslím. Já třeba nechám... I když potom, jakoby, když v 9 večer stihnete prostě toho merchanta, tak prostě třeba za 20, za 30 milionů tam seženete prostě 110 miliardový opět, což je v pohodě třeba. Teď tam seženete Santu, ne? Já teď mám 18 milionů. Bac. Kolik máš Sant? 4. Ty krása, 460 miliardový peníze. Dva budou za, asi za 2 dny a za 4 dny tak budou. Tak na to se můžete těšit video Kuby. Jo. Do týdne. Tak já jsem si vylepšil sbírku petů. Vydal jsi vůbec na ty dvě videa? Nevím. Já mám pocit, že ne. Jedno se... No to je jedno. Prostě kontrolujte Kubovo kanál, budete to mít v popisku videa. Tak nezapomeň tam kouknout, dej nám follow na Instagramech. Jo, a jinak lidi, jako, nebo je to soutěž jako, ne, od něco drahého, ale když tak, já si teď vymažu všechny friendy, napište mi na Instagram, já jsem třeba, já jsem z Robloxu, jmenuji se takhle, uloží mě za frienda a dáš mi třeba request. A dám ti třeba free 10 těch Wirfolfů, ne, Nord Polu třeba, jo? Jo, prostě napiš na Instagram. Jeden člen vyberu a ten dostane třeba 30 až 40 těch Nord Wolfů a Rudolfů. Nějaký diamanty klidně, podle toho, jak diamanty, na to budete... Diamanty, hele lidi, když to budete hrát, tak já nechci všem dát jako o diamanty, ale když tak mi za to dejte třeba... Milion pásmo třeba, jo. Vojta teď má 465 a vidíte, jak to narostlo, mělo si 200 tisíc. Já jsem to teď ještě chvíli měl před videem na té velké bedně. Jo, tuhle ty bedny, jak se spavnou různě, tak ty máte právě v druhém úkolu. Stačí sebrat dvě, stačí si počkat, já nevím, do hodinky, do půl hodinky, tu máte obě dvě někde na mapě to. Ale musí to stihnout, jo? Protože mi už se párkrát stalo, že jsem prostě potřeboval jednu a přišel týpek a vyžral mi těsně před koncem. Neberte si na to ty pomalý pety, vemte si ty nejrychlejší pety, co máte. A normálně to tam dejte, nebojte se toho, i když to rozbijete a nevyplatí se vám to. Dostanete plus minus 100 tisíc těch perníků a dostanete, splníte ten quest na půl, pokud... Ještě nemáte žádnou tu chaloupku. Kolik máš teď těch? Já doufám, že jich budu mít aspoň 400. Jo, to možná... Ale abych tady celý video nebudal tady to můžu dělat hodiny mimo video. Tak se jdem podívat do pece, co tam má za pety. I když už jsem to tu asi říkal. A nevadí, neukazoval jsem to. Takže mám tady toho elfa Dark Metrovýho. Mám tady toho Rudolfa a Nord Pole Wolf v Dark Metru, protože jsme, to ještě nemáme. 78 milionů. Když se tady koukneme, jak jsme tam v tabulce, tak samozřejmě první je Kuba? Ne, druhý. Kde jsi? Já nejsem asi... Hej, tady, no. To je jedno. Takže jsem třetí na serveru, což je v pohodě, mám 700 bilionů. Jakoby mohlo by to být lepší, kdybych nespojoval ty pety, nechal si je. Měl bych víc, ale jako já na to co moc nehraju, mě to úplně docela jedno. Takže tak. Takže jenom jsem vám to chtěl takhle oznámit, kolik mám. Jinak
Tady jsem dodělal equip, měl jsem přes 355, možná už jsem to měl v minulém videu, ale zjistil jsem to až potom, takže mám equip like 7 petů, což je v pohodě. Docela mají i dobrý ty enchanty. Tuto není moc dobrý, ale já se to nechám, protože prostě občas mi to dá pár diamantů navíc, no. Třeba 80, jo, diamantů. A nevadí. Hlavně ty magnety jsou dobrý a royalty jsou mega dobrý. Tuhle to, ty, kdyby royalty jsou měl na všem, tak budu mega rád. I když potom, když prostě třeba dám farmit na gain chest a jdu pár petů, víš co, a pak jdu jako farmit ty činky, jo, sladký, nevím, jak to můžu říkat, tak se to hodí, že to potom dostáte rovnou do inventáře. Čau, Kubo. A on mi neslyší vlastně, nevadí. Ať se čeká, kam on to dává instantně.